máme tady další zprávy a tady už jsou tyto zprávy. Liberecký policajt pátrá po 14-letým chlapci je v ohrožení života. Pak máme tady další. Patří z Nizozemska, kteří v Praze zbyli číšníka a půjdou na 5 až 6 let do vězení. Co má za sebou Marie Benešová? Boj s justiční mafií, rozkol s ČSSD i dráhu advokátky. Pak máme tady další. Nepřemlouvali jsme jí, ať zůstane říkat o další odpadlících z ODS, její olomoucký šéf. Pak máme D1, D ve směru na Brno stála 11-hodinová kvůli dvěma nehodama kamionu. A noci se zavře znovu. Tady máme další. Žádné ohrožení justice tady není. Rozčiloval se pan Babiš uvedený Benešova do úřadu. Takže jsem řekl tady tyto zprávy, doufám, že se vám líbily zatím a bude to všechno. Zatím se mějte a ahoj!